Loučení Ulriky von Lebecov. Psal se 12. listopad 1899. Ulrika von Lebecov v ložnici zámku v Třebíblicích vstala přesně v 6 hodin ráno, jak byla zvyklá. Přestože jí bylo 95 let, oblekla se podle módy z dob svého mládí. Ozdobila se bohatě šperky, tak jak to měla ráda. Ten den zvolila kolekci z českého granátu. V 7 se nasnídala a vydala se krmit ptáky v zámecké zahradě. Nakonec usedla u krbu s knihou, kterou jí kdysi věnoval sluha Josef. Jmenovala se Dějiny mého života a napsal ji slavný Benáčan Giacomo Casanova v době, kdy trávil podzim svého života na nedalekém zámku Duchcov. Před očima se jí odvíjel příběh dobrodruha, který dokázal uniknout z obávaných benátských olověných komor, milovníka, který dokázal svést na 130 žen, světoběžníka, který poznal panovnické dvory celé Evropy, bouřliváka, který musel projít souboji i prchat před obrovskými dluhy. Klid nalezl až v 60 letech na Duchcově jako knihovník hraběte z Valdštejna. Křeslo, kde zesnul, tam ochraňují dodnes a zdobí ho rudá růže. Kdy však našel věčný odpočinek, se neví dodnes. Ulrika už měla knihu skoro dočtenou, když v ní našla několik vysušených květin a vzpomínka na to, jak se tam dostali, ji vždy velmi rozrušila. Odložila knihu na piano k notám od starého sluhy, které tam stály už celé věky. Byly to skladby od Ludvíka van Beethovena. Sluha Josef jeho dílo miloval a prosil Ulriku, aby mu ho občas přehrávala, a za to jí vyprávěl o příhodě, která se kdysi stala v blízkých Teplicích. V roce 1812 tam Beethoven pobýval a zoufale se nudil. Vše se změnilo, když se setkal se slavným básníkem Johannem Wolfgangem Goethem. Jehož dílo už dříve zhudebnil. Zrodilo se velké přátelství. Jejich společná posezení u klavíru prý neměla konce. V jednom se však Beethoven s Goethem neshodli. Měli totiž rozdílné názory a vztah k aristokracii. Při jedné ze společných procházek a lázeňským městečkem potkali v parku rakouskou císařovnu Marii Ludovíku. Zatímco elegantní Goethe se uctivě uklonil a smekl, Beethoven bez pozdravení rozrazil špalír dam, pokračoval dál a Goethe mu později přílišnou uctivost k vrchnosti vyčetl. Ani rozdílné názory však vzájemnou úctu nenarušili a přátelství dvou významných mužů vydrželo. Ulrika tehdy netušila, že Goethe osudově zasáhne i do jejího života. Bylo jí 17 a jemu 72, když se potkali. Starý muž zahořel k mladinké dívce láskou. Vykládali o květinách. Právě od něj je měla v knize od Casanovy. Daroval jí krásné šperky z českého granátu, kterými si dnes po letech ozdobila šíji a ruce. A nakonec jí třikrát vyznal lásku. A ona ho třikrát odmítla. Neobměkčila jí ani vášnivá báseň, ve které Goethe vyjádřil svou bolest ze svého posledního velkého citového vzplanutí. Bolest tak velkou, že už do Čech nikdy nepřijel. Ulriku pak žádalo o ruku 12 dalších mužů. Všechny však odmítla. Byl 12. listopad 1899. Ulrika večer knihu dočetla a cítila, že všechny ty příběhy nashromážděné v ní, v jejich věcech a skryté v blízkých místech se brzy uzavřou. Odmítla pohár vína, který obvykle pila před spaním. Odložila šperky rudé jako krev. Nechala si přinést stříbrnou nádobku a spálila všechny milostné dopisy od velkého básníka. Ráno poklidně zesnula svědomím, že vroucí Goethova slova byla určena jen a jen jí. Jedno české přísloví říká, že není růže bez trní. Příběhy, které tři velikáni své doby a křehká Ulrika von Lebecov prožili na severu Čech, však dokazují, že bez hlubokého citu, který může i zraňovat, by naše životy byly chudé a prázdné. A nemohli bychom poznat,
jací vlastně doopravdy jsme.